Dobrý den, vážení a milí přátelé naší kulinářské akademie. Dneska si společně připravíme růži z marcipánu. Já vím, že jste si mysleli růži z poutě, tak to nebude. Bude to marcipán. Pustíme se do toho. Potřebujeme cukr moučka a já tady mám kousek obarveného marcipánu. Jak vidíte, není to úplně rozmíchané. Je to obarvené červenou barvou, takže růžička bude růžová, ale tím, že ten marcipán není úplně propracovaný, tak bude lehce žíhaná. Válečkem vyválíme tenký plát, když řeknu 1 až 2 mm. Ten plát toho marcipánu, ten vypíchám na takovéto kolečka. To budou ty okvětní lístky, ale úplně na začátku ještě tady z těch ořezů prstama vytvaruju takový jehlánek. To bude vlastně základ té růžičky. To bude stačit. Potom tady mám podložku z takového tvrdého molitanu, ta se prodává v cukrářských potřebách a na ní si vytvarujeme ty okvětní lístky, lžící. Relativně jednoduše vyhladíme takhle po těch okrajích a ty okraje by měly být poměrně hodně tenké, protože tak se nám podaří potom vytvořit hezkou růžičku. Takhle si těch plátků připravíme několik, abychom potom mohli začít plynule formovat růžičku. No, jak můžete vidět, mám už tady vyhlazené plátky a začneme skládat. Nejdříve ty začátky budou takové uzavřené a postupně začneme tu růžičku trochu rozvíjet. Počet těch okvětních lístků záleží víceméně na vás. Čím víc jich bude, tím bude větší. Ty poslední už potom necháváme takhle rozevřít, abychom získali takový ten typický tvar, jak ta růžička má vypadat. Když ty okvětní lístky trošku víc uschnou, tak můžete vzít trošku vody, namočit prst a díky té vodě se vám dobře přilepí. Ke konci to ještě takhle odříznu a mám hotovo. Jak můžete vidět, já už jsem tady předpřipravil nějaké jiné růžičky, protože samozřejmě záleží na té barvě, jak obarvíte ten marcipán, takže žlutá, růžová, bílá, anebo takhle ještě růžovější, než mám já. Všechny různé barvy se dají udělat. Já vám tady moc děkuju, doufám, že tady ty růžičky někdy vyzkoušíte a budu se těšit na shledanou při nějakém dalším triku cukrárny Lidlu. Chcete se naučit další triky? Odebírejte videa z naší kulinářské akademie a staňte se šéfkuchařem u vás doma.